Žába, chobotnice, netopí, papoček, lev, ovce, myš, pes, kejali. Delfín, kočka, hoch, pavouk, slon, pes, zebra, žába, chobotnice, ne, žába. Chobotnice, netopí, papoček, lev, ovce, myš, pes, zajíkaj. Delfín, kočka, hroch, pavouk, slon, prase, zebra, žába, chobotnice, netopír, papoušek, lev,
ovce, myš, pes, krav. Jak bude vypadat? A to no? Počkej. Já nevím, jdi pryč.